Máme druhé kolo v kvalifikací, nyní jede Speed Passion skupina a na tribuně vidíte tyto piloty, včetně Vaška Sauera z Brna. A Vašek jede X-Ray T3, počkáme si na jeho model a můžeme prostudovat v tomto krátkém záznamu jeho jízdní styl, jeho stopu s naladěnou T3. Snaží se jet těsně kolem pokliček. Jo, skvělý. Takže to byla jenom taková krátká ochutnávka, ale počkáme si na další jízdu. Vidíte, že piloti schází z tribuny a pod ní už je nastartován. Tonda Pospíchal. Oskar Malatinský, Tono Sloboda, Erik Margoni, Olda Groch, Filip Uher, Radek Fleck a další jezdci s tím, že ostatní jezdci musí vzít auta, jít na stanici technické kontroly, tam model odevzdat, jak vidíte, a i hned jít na pozici nasazovači, které jsou dneska označeny v podstatě těmito čísly, anebo jsou nalepeny na zemi, tam byla jednička, tam bylo i moje nasazovací místo. Samozřejmě jsou 2 minuty do startu a okamžitě pokračuje další jízda bez prodlení, takže kdo není včas připraven, má prostě smůlu. Takže připraví se nám skupina číslo 7. Bude právě startovat 7. skupina. 1 minuta do začátku další jízdy. Pořadí na startu pro tuto jízdu následující. 2, 4, 6, 1, 8, 7, 3, 5, 9. Takže to byla malá ochutnávka z kvalifikace 5 Passion Challenge.